Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. Dneska se podíváme na to, jak správně vyslovit tři hlásky, jak správně vyslovit ň, dě a tě. Tyhle hlásky v angličtině neexistují a myslím si, že proto rodilí mluvčí angličtiny často přemýšlejí tak, že si řeknou N, n, to je jako n. Ne, je, to je stejné. D je jako d a t je jako T. A všechno to dají do jedné skupiny, do jedné kategorie a vyslovují to identicky. Jenže to je v češtině problém, protože potom změní význam slova. Potom říkají něco jiného, než chtějí. Například máme slova díky, tam je d, díky, a to znamená děkuju. Tady máš kafe, děkuju. A potom máme slovo díky. D, d, díky. Díky jsou nože. Tohle jsou díky. Takže díky versus díky. Další příklad. Slova překvapení a překvapený. Když říkáme NĚ, překvapení, překvapení, tak to znamená, že uděláme něco, co někdo nečeká. Něco, co je jako wow. Takže například, když má váš manžel narozeniny, tak vy mu můžete zorganizovat tajnou party, tajnou oslavu. Pozvete všechny kamarády, připravíte jídlo a pití a dárky. A když přijde domů, tak řeknete překvapení, překvapení. A on, protože to nečeká, a je to pro něj něco neočekávaného a nového, tak on je překvapený. Takže on říká: A oh, ty jo, všichni kamarádi jsou tady a dárky, jsem překvapený. Děkuju. Takže překvapení je ta věc. To je substantivum podstatné jméno. Překvapený je adjektivum. Manžel dostal překvapení a proto je překvapený. Další příklad jsou slova tikat a tikat. Tikat nebo tikání je zvuk, který dělají hodinky. Když máte hodinky, tak slyšíte tik, ťak, tik, ťak. Tik, ťak. to je tikat. A tikat znamená mluvit s někým neformálně. V češtině můžete mluvit neformálně, můžete někomu tikat, anebo můžete mluvit formálně a můžete vykat. Takže tikat znamená říkat ty. Tíkat, tětě, tikat tě, tě, versus tikat. Tak, jak vyslovit tyhle hlásky? Ně, dě a tě. Nejdřív se podíváme na to, jak vyslovit hlásku N. Když vyslovujete N, tak špička jazyka je nahoře za zuby. N. n, n. Je to hodně podobné jako v angličtině, takže třeba řeknete Naše nebe, noc. Teď, když chcete vyslovit ně, tak špička jazyka je dole, je za spodními zuby, tady, a zbytek jazyka je nahoře. Takže špička jazyka je dole a zbytek jazyka je nahoře a má kontakt s horním patrem. A tím, že je tam ten kontakt, tak vzniká ten mlaskavý zvuk. Nňa, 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 nňa. Můžete se zkusit jenom mlaskat. Je to jako když jíte něco dobrého a říkáte ňam, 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 ňam. Tak ten jazyk se dotýká horního patra. Mňam, mňam, ňam, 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 mňam. A když izolujeme tohle mlaskání, ňa, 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 tak nám vznikne ten zvuk, ta hláska ň. Ň, ň, ň. Takže porovnejte. N, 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 ň, ň. Nně, ne, ně, ne,ně ň. Pokud je pro vás těžké vyslovit ňa, tak můžete zkusit tuhle techniku. dáte jazyk do správné polohy, takže špička dolů a tělo jazyka nahoru. Tady je kontakt. A v téhle poloze říkáte ne ňa, ale říkáte "n".

a vytvoříte ten kontakt, tak se ozve n. Pokud je to pro vás pořád ještě problematické, můžete zkusit vyslovit hlásku j. J. J má podobnou pozici. Špička jazyka je dole za zuby, tělo je nahoře, ale když vyslovujeme j, tak tady je mezera, kudy jde vzduch ven z pusy. Tady mám jazyk. Tak, špička jde dolů a j má tady mezeru. A tady jde vzduch. J. J. Kontakt je tady a tady, ale tady ne. J. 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 A když vyslovíte J a dáte tohle nahoru, tak vznikne ně. Takže j j, j n, n. Doufám, že chápete. j j, j nja. A pozor, není to kombinace dvou hlásek n -j, není to n j, n j, ale ň, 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 To, co slyšíme, je ň, ale otázka je, co píšeme, jak se to píše. Existují čtyři varianty. Varianta číslo jedna, píšeme písmeno n plus háček, ta není moc častá, například promiň. Promiň, promiňte. Nebo uh, aspoň, aspoň. Nebo píseň. Další varianta je kombinace N plus měkké I, krátké měkké I nebo dlouhé měkké I. Například nikdo, nic, ničit, krásní, levní, Další možnost je, že píšeme N plus E s háčkem a potom vyslovujeme Ně. Někde. Něco. Nějaký. A poslední varianta je, že píšeme M plus E s háčkem. Tady píšeme dvě písmena, dva symboly, ale slyšíme tři. Píšeme M, E s háčkem. Ale slyšíme m, n, e. Takže například město. Měsíc. A nebo těší mě, mě těší mě. Tak a teď, jak vyslovit hlásky d a t? Teď už to bude jednoduché, protože je to úplně stejné. Když vyslovujeme d a t, tak špička jazyka jde nahoru. D, t, d, t a když vyslovujeme d a ť, tak špička jde dolů za zuby a tělo jazyka je nahoře a tady je zase ten kontakt. Takže d, ķ. D, dě, t, D, ę. Dě, dě, Tě. Tě. Já. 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 ťa, ťa, Tě. Dí. Ti. Dí. U těchto hlásek máme jenom tři způsoby, jak je můžeme napsat. za prvé píšeme písmeno D s háčkem nebo T s háčkem. Takže například ďábel nebo ťukat. Tyhle varianty, kdy píšeme opravdu písmeno D, T a N s háčkem, nejsou moc frekventované. A mnohem častější jsou ty varianty, kdy kombinujeme různá písmena. Druhá možnost, píšeme D plus měkké I, anebo T plus měkké I. Takže například divadlo. D plus I je di. Divadlo. Dívat se. Tikat. Tíseň. A poslední možnost píšeme D plus E s háčkem dě a T plus E s háčkem tě. Dě. Například děkuju. Děda. Nebo tělo. Těší mě. Lidé občas říkají, že čeština je fonetický jazyk, že stačí, když se naučíte izolované zvuky, jako d, t n, ty píšeme jako d s háčkem, t s háčkem, n s háčkem, a potom už jenom čteme to, co vidíme. Ale tady vidíte, že to není pravda. Že píšeme d plus i. Ale neříkáme ,,dy", říkáme ,,dě". Píšeme ,,d", plus ,,e", s háčkem, ale vyslovujeme ,,dě". A jedna poznámka nakonec. ,,dě", a t tvoří pár, to znamená, že patří dohromady, jsou spolu. A rozdíl mezi nimi je v tom, že když vyslovujeme ,,dě", tak nám vibrují hlasivky. Ten konsonant je takzvaně znělý, voiced v angličtině, takže vybrují hlasivky, d. Když říkáme t, tak hlasivky nevybrují. Je to stejné jako třeba kombinace z a s. Zkusíme takový experiment, dejte si ruku na hlavu a řekněte z, z, z. Cítíte vibraci? Z. z. To je znělý konsonant, Teď řekněte s, s. Teď už to necítíme. Z, s, z, s. A teď dě, tě. d, tě. Dě, tě. Je to důležité proto, že když píšeme dě, tak v některých situacích vyslovujeme tě. Je to například na konci slova, když potom je pauza, takže třeba píšeme. L, pardon, L o D, ale neříkáme loď, protože to je docela komplikované vyslovit loď, loď, tak říkáme loď. Takže píšeme D, ale slyšíme T, loď. Nebo píšeme T, E, D, ale neříkáme teď, teď, ale říkáme teď. Teď. A nebo když se d kombinuje s jinými konsonanty, takže například máme odpověď studenta, máme kombinaci d a s, tak potom neříkáme odpověď studenta, ale odpověď studenta. Tenhle jev, tenhle fenomén se jmenuje asimilace a podíváme se na to víc do detailu v jiném videu. A ještě než skončíme, mám pro vás tři otázky. Učíte se česky už nějakou dobu, ale pořád cítíte, že vaše výslovnost není úplně přesná? Když mluvíte česky, tak Češi se na vás občas dívají trošku divně, říkají nerozumím, anebo rovnou začnou odpovídat anglicky. Když vidíte text, když čtete, tak rozumíte docela dobře, ale když ho slyšíte, tak nedokážete identifikovat jednotlivá slova, kde končí jedno slovo a kde začíná další slovo. Pokud jo, tak vás chci pozvat do svého nového kurzu české výslovnosti, který jsem nazvala The Czech Sound Library. Je to taková velká databáze, kde jsou slova, fráze a věty a taky audio nahrávky. A je to místo, kde můžete trénovat nejenom těžké hlásky, jako třeba ň, nebo h, nebo ř, ale především celé věty, kde můžete číst, poslouchat a opakovat na hlas a trénovat tak dlouho, dokud vaše výslovnost nebude jasnější, dokud nebudete lépe mluvit a taky rozumět. A pokud se chcete podívat, jak to uvnitř vypadá, tak se už teď zdarma můžete podívat na můj krátký drill s hláskou NĚ a můžete začít trénovat už hned teď. Všechny linky najdete dole v popisku a já se na vás moc těším. To je všechno, zatím se mějte. Ahoj!